Marco, ¿sí? Thank you.
Kousek, dobrý, Kubo. Tyvej, Romane, proč máš každou kopačku jinou? Ty nemáš na to si koupit kopačky. A to je červená je vod. Kubí, mě řadil. Romane, nicméně pozdraví tě, starý známý. Dobře. Líba, pojď. Dobře, Siky! Líbalo to, zatoč v koleně. Pode ser, ó.
Škoda, Jimíku. Bravo! Iba! Yes.
Yeah, because